V pátém kole soutěže s názvem Sleduj videa Peugeot Rally Cupu jsme připravili další z otázek vyloženě na postřeh. Správnou odpověď jste hledali ve videoreportáži z Rally Pačejov. Zajímalo nás, který účastník Peugeot Rally Cupu měl na registrační značce svého Peugeotu 208 R2 4.0. Mezi odpověďmi jsme našli i názor, že se jedná o chyták a 4.0 nikdo nevezl. Většina z vás ale byla pozorná a odhalila, že se jednalo o posádku Jan Ludvíček Tomáš Plachý. O vylosování výherce, který se může těšit na ceny od Peugeotu a Peugeot Sportu, jsme požádali účastníka Peugeot Rally Cupu 2020 Lukáše Krupičku. A vítězem je Václav Hudeček. Gratulace. Zastavme se ještě na chviličku u samotného vozu s registrační značkou 02R0090. Tento Peugeot má na svém kontě už 68 startů. Poprvé s ním startoval Václav Dunovský v roce 2016. Od té doby jezdí střídavě v českých, slovenských, polských a maďarských službách. Nejčastěji s ním jel Tomáš Knápek, a to 18krát. V letošní sezóně ho u nás pilotuje Martin Narovec a na Rally Kroměříž si jej vyzkoušel Petr Grafek.